Jsem vědec Adam Kane. Byl jsem průkopníkem genetických výzkumů. Manipulacemi z DNA jsem zachraňoval lidem život. Ale u mnoha z nich jejich geny neočekávaně zmutovaly a rozvinuly se u nich nadlidské schopnosti. Nova uvádí epizodu ze seriálu Mutant X. Společně se 4 nejschopnějšími bojujeme, abychom ochránili svět, který ani netuší, že existujeme. Jsme Mutant X.